Čauec, akorát jsem před chvilkou s kamarádem trošičku zapíjel jeho zásnuby a měl jsem malinčko času, tak jsem si přečetl některé komentáře na YouTube a zjistil jsem si, že možná některé z vás by zajímal můj vztah k TV Twix. Upřímně, tohle je čistě můj subjektivní názor, takže tím nechci nikoho ovlivňovat. Rozhodně nechci říkat, že jsou dobří nebo špatní. Chci jenom říct a vyjádřit svůj názor, můj subjektivní názor, jaký já mám, protože to někoho možná zajímá, možná taky ne. Buďme upřímní. Tak řeknu vám takovou upřímně nemoc vtipnou historku, protože nechci vám lhát, není to zas tolik vtipný. Naposledy, když jsem s nima točil, byla to kondomová challenge. Teď se to seběhlo tak, že vlastně Danny mi napsal na Facebooku: Čauec, jak je, nemáš čas, že bychom něco zase vytvořili společně? Říkám OK. A úplně ve stejný moment mi vlastně napsal i Sebastian, který byl vlastně součástí toho videa. Tak jsem si říkal, na co si vybírat mezi jednou nebo druhou schůzkou, spojím obě najednou. To bude dobrý nápad, říkám si. OK, tak jsem říkal, fajn, napsal jsem jednomu, jo, přijdu s kámošem a jim píšu, hej, sejdeme se ještě s někým. Neva? OK. Nebyl problém. Takže jsme jeli k Dannymu. A teď pozor, Dannyho neprofesionalita. Šlo o to, že my jsme přijeli, a mimochodem přijeli oba dva o více jak hodinu později. A čekal jsem na ně na metru. A Dannyho neprofesionalita spočívá v tom, že se sedne, všichni se sejdou, sednou si a na místě se řekne, co budeme točit? Naprosto žádná naprosto nepřipravenost, jo? Tak OK, vymyslelo se teda kondomová challenge. Udělala se teda, začali jsme teda plánovat a já jsem říkal, nejsem úplně ve stavu vhodným jakoby točit, já sám mám určitou sebekontrolu a když už vím, že třeba nejsem úplně ve stavu schopným natáčet, tak radši řeknu ne. Ano a problém začal v tom, že Sebastian i vlastně Danny mě začali překecávat. Ale no tak to zvládneš, to bude dobrý, to bude perfektní, to bude úžasný. Já ti věřím, jsi úžasně vtipnej. Říkám si, fajn, dávám šanci. A tak se domluvilo OK, natočíme to, když se mi to nebude líbit, natočíme to jindy. Natočilo se to, vypadal jsem tam příšerně. A posílali mi pak ty záběry a řekl jsem, tam vypadám příšerně, na něčem takovém, nechci, aby to bylo veřejný, nepřeju si to. Už jsme se dokonce domluvali na náhradním termínu. A najednou z ničeho nic jednoho krásného dne si tak jako rozkliknu server na kluky.cz. Ne, že bych tam měl nějak jako účet, ale občas si čtu takhle ty jejich články. Ten jejich magazín, docela to rád čtu občas. A najednou jsem tam narazil na článek, prostě video TV Twix, Honza Zelenka, Sebastian Met, kondomová challenge. Co to do prdele je? To si dělá kurva prdel. Omlouvám se za můj slovník, ale to slušně i říct prostě nejde. No a tak jsem se podíval a říkám si, sakra, on bez mého vědomí to vypustil ven. Napsal jsem mu na Facebook, to si děláš legraci, ty jsi to vypustil bez mého vědomí. On mi říká, ale je to úžasný, podívej se, má to obrovskou sledovanost. Všechny ty komentáře jsou pozitivní na tebe. Říkám, to mě nezajímá, vypadám tam strašně. A nepřeju si, aby něco takového, aby to bylo veřejný. A řekl jsem, hele, když to video stáhneš, tak uděláme takový deal, když to video stáhneš, klidně s tebou natočím milion jiných. Fakt milion jiných. Lepších. Připravený videa. Ale chci, aby tohle video prostě se smazalo z internetu. O tom nechtěl ani slyšet. Říká, ale mě to vydělává, já to potřebuju to video a je to důležitý, prosím tě, má to velkou sledovanost, nech to tam. Dokonce tam údajně i mazal nějaký komentáře, protože tam vznikla nějaká hádka. Mě to nezajímá. Jako co? Co já si mám dělat? Pardon. Ale
Řekl jsem, tohle to byla poslední kapka pro mě. A tak jsem mu řekl, omlouvám se, ale za těchto podmínek já nechci s tebou spolupracovat. A nebudu s tebou spolupracovat, pokud budeš házet videa bez mýho vědomí. Pokud, my jsme se dokonce domluvali na tom náhradním termínu, ale to absolutně ignoroval. A nakonec to tedy skončilo tak, že tedy jsem ho nějakou dobu měl bloknutýho, potom jsem skrz jednoho mýho kamaráda zjistil, že teda on se mě snažil zkontaktovat, nebo že se ptal na to, jak se mám. Takže jsem s ním docela nedávno prohodil pár slov, dokonce jsem mu říkal, přijď se podívat na to moje vystoupení, součástí toho mýho programu, co vlastně dělám. A aby si viděl vlastně, že jsem se už trochu posunul dál, protože to bylo zase v té mojí éře, kdy jsem, jo. No a na to už nějak moc nereagoval, nevím. Takže musím říct, že tedy Danny je úplně stejný, jako je na videu, je i v reálu. Je vtipný, je zábavný, je s ním sranda a strašně rád s ním pokecám, je úžasný člověk. Ale pokud jde o business a jakoby nějaký takovýhle spolupráce, byl jsem strašně zklamaný z té poslední spolupráce. Ale jinak je to úžasný člověk a já s ním strašně rád někdy zajdu na kafe. Jestli tohle co sleduješ, fakt s tebou rád někdy zajdu na kafe. A jo, ale ta poslední spolupráce fakt to stálo za hovno, sorry, že to tak řeknu, ale stálo to za hovno. Ale například Denis Kubík, s tím jsem neměl žádný problémy nikdy, teda až na to, že mi neodepisuje na zprávy poslední dobou. Snažil jsem se s ním skontaktovat marně. Nevím, co se stalo. Ale tedy musím říct, že teda tam je ten trošičku propastný rozdíl mezi tím teda, že Danny je strašně spontánní, rád prostě vezme kameru a okamžitě prostě, jo, a teď se bude vymýšlet, jo, což je občas trochu stresující. A Dennis je rád zase takový, jakoby, že se věci plánují a to na lidech obdivuju, tohle fakt na lidech obdivuju. A pro mě to teda znamená, obou dvou si strašně vážím. S Denisem bych rád určitě ještě do budoucna navázal nějakou spolupráci, pokud to bude možný, pokud mi vůbec někdy odepíše na nějaké zprávy. A co se týče Dannyho, rád s ním někdy zajdu na kafe, ale rozhodně už s ním nechci nikdy dělat žádnou další spolupráci, nějaký společný video. Takže všem lidem, kteří měli rádi naše společné videa, se omlouvám. I fly solo. Takže snad jsem vám tím odpověděl. Tohle je čistě můj subjektivní názor, nechci tím říkat, že je špatný, říkám tím jenom, co si já osobně myslím. Takže tak a mějte se úžasně a čau.